V roku 1950 přepravovali československé aerolinie stovky cestujících denně, a to hlavně na služebních cestách. Bylo tomu tak i časně ráno 24. března. Z Brna, Ostravy a Bratislavy vyletěly tři letouny C-47 Dakota takřka ve stejnou chvíli na své pravidelné linky do Prahy. Ani jedno z těchto letadel v Praze nepřistálo. Kapitánem brněnské Dakoty je Josef Klesnil, bývalý příslušník britské 311. bombardovací peruty. Dakotě z Ostravy velí stíhací ESO bitvy o Anglii pilot 312. perutě RAF Ladislav Světlík. Kapitán Oldřich Doležal dokázal v uniformě RAF potopit německou loď se strategickým nákladem. Teď řídí letadlo z Bratislavy. Bývalí příslušníci československého letectva z Velké Británie utvořili po válce jádro našeho poválečného civilního letectví. Zejména pak československých státních aerolinií hlavního leteckého dopravce, který obnovil svoji činnost v roce 1946. Nebylo tomu náhodou. Bývalí příslušníci královského letectva tvořili 80% létajícího personálu aerolinií a bylo tomu tak především proto, že šlo vlastně o nejkvalitnější složku toho poválečného civilního letectva. Uvědomme si, že měli za sebou 6 let války, byli vůbec nejkvalifikovanější, měli pilotní diplomy z Velké Británie a když po válce hledali práci, tak samozřejmě by po nich šáhla každá civilní letecká společnost na světě. Atmosféra však začala housnout hned po únoru 1948. Tito muži nebyli jenom osvědčenými letci, to se rozumělo samo sebou. Ale oni měli navíc charakter, který nešlo zlomit jen tak rozhodnutím nějakého stranického sekretariátu. Na nebezpečí byli zvyklí a na povel do akce také. Velice brzy poznali, že nejsou ve své zemi žádoucí a byli nuceni opět se rozhodnout pro emigraci. Každým prakticky promluvili s tím západňákem, jak se k ty věci staví, jestli by nešel, anebo šel ven znova, jo. A já jsem v té době, v tom 50. roce, už měl 3 malé děti, jo. Přestože jsem se ženil v roce 47, že? No, čili já jsem zásadně říkal, nendu. S Popelkou nakonec jsem se dohodl a s těmi ostatníma, že oni skutečně odletějí, že to udělají naraz a že musíme být trpěliví a že nám, dali jsme si adresy a všechno možné a že nám skážou, kdy potom, že dostanu vzkaz, jeď rychlíkem do Ostravy a kup si lístek večer na let do Prahy. A ten zase odtamtud z Brna a tak dále a tak dále. No, jenže já jsem ten vzkaz nedostal. Nešlo o žádný nahodilý úlet, o nějakou impulzivní akci. Šlo o operaci, která byla dlouho plánována a perfektně koordinována, takřka povojensky. Po roce 1948 totiž si vládní establishment a státní bezpečnost dávala velký pozor na to, aby v jednom letounu, byť na vnitrostátní trati, neseděli rodinní příslušníci. A to byl vlastně ten hlavní důvod, proč nakonec uletěly ty Dakoty 3. Například v brněnské Dakotě letěla manželka pilota Angetera pod jménem Eva Veselá. Z Ostravy letěla manželka kapitána bratislavské Dakoty Květa Doležalová se synem Tomášem i bývalý britský pilot Popelka se svou ženou. Na cestě z Bratislavy byla mimo jiné i matka krasobruslařky Aji Vrzáňové. O tom, co se stalo v kabině Dakoty letící z Brna, existují dvě verze. Dramatická a pravdivá. Tu první použil velitel letadla Klesnil po návratu do republiky. Druhý pilot Angeter a telegrafista Mráz mě ohrožovali pistolí. Vít Angeter po více než 40 letech o tom napsal. Před Havlíčkovým Brodem jsem pilotoval já. Vypnul jsem autopilota a točím na Mnichov. Vítku, co blbneš, říká Pepík Klesnil. Já na to, co jsem ti říkal, Josef, že uletíme na západ. On zesinal a málem se rozbrečel a říká, vy blbouni, proč jste nic neřekli? Měl doma ženu a děti.
Říkal jsem mu, aby všechno shodil při výslechu na mě. V tomto letadle nikdo pistoli vytáhnout nemusel, protože celá posádka jako jeden muž se rozhodla v Praze již nikdy nepřistát. I tak si ovšem kapitán doležel, užil nerváků až dost. Start se zdržoval, na bratislavském letišti začalo klíčit podezření, protože v té době byly již mimo kontrolu linky z Brna i Ostravy. Doležel odstartovat musel, protože jeho žena byla již ve vzduchu na lince ostravské. Otočil to nad Břeclaví a před vletem do sovětské zóny Rakouska hlásil poruchu na podvozku, aby se vyhnul mezi přistání v Brně. Vzbouřená posádka prošla horkou půl hodinu nad sovětskou zónou. Což se nedalo říci o cestujících, protože skupina Slováků otevřela demižón ze slivovicí a klobásy a pohostila celé letadlo, takže si nevšimli, kam letí. V té době již začala být Praha nervózní. Jsme v Dakotě, která odstartovala z Ostravy. Letoun zvedl z letiště kapitán Světlík. Ve výšce 1900 metrů zapnul automatického pilota. Na sedačce kopilota seděl tehdy Mečislav Kozák. Druhdy rovněž pilot RAF. Na rozdíl od stíhače Světlíka létal za války s bombardéry. Tak 26. března 50 ráno, jo, já jsem letěl Ostravu, Ostrava Praha. Letím a teď najednou někdo už dostane tady zezadu. Já jsem se takhle hlídl pistoli na rameno, jo. A to byl Světlík, ten kapitán, jo. Já říkám, Láďo, neblbni, ní. Světlík byl rozenej srandista a to já jsem se dělal prču, jo. Říkám, prosím tě, bouchnu tam, bude malér. Ale viděl jsem, že má vážný obličej a říkám, běž od toho. Mezi tím ten Popelka si sedl na jeho místo, jo, zařízení, jo. No a já, jak jsem se takhle vytočil, tak hned takhle v té Dakotě byl takový prostor, kde byly zavazadla. Tady si jel telegrafista a tady byly zavazadla. Jenom jsem se domníval, že asi je tohleto vchodu, jo. No tak jsem, když tam ten už seděl na řízení, tak jsem vstál a mě foukli do vnitřku. A ti dva už byli svázaní, měli svázané ruce. A teď sedl za řízení Světlík, jo, a zavolal. Ohlásil se, co je. Já akorát jsem zaslechl to, že oni se ptali, co já vám říkali, zároveň tu freedom. To je naše cesta k svobodě, jo, říká. Já jsem nikdy v ní neviděl nepřátelé, vždycky i tehdy, jo. Pač to byl kamarádi blízší z války, že všem, když jsem potom ve schopivý vedeníku, jo, a tam už jedna mašina, ta brněnská, už tam byla, už stála, jo. My jsme přistávali, a za náma prostě přistála třetí mašina, tak jsem viděl, že je strašný bumla. A už jsem viděl v Praze, jaká je panika, co se děje. Jo? Věděl jsem, že se něco děje, že mimo mě, ale něco velice důležitého se děje. Čili jsem říkal, sakra, půjdu se podívat za Popelkou. Ale už bylo šero, vlez jsem do toho průjezdu a koukám, tma. Tak jsem se otočil. A šel jsem pryč, říkal jsem sakra, a v tom takhle za rohem na tom dvorku vystoupil pán v takovém kožáku a říkal, nejdete taky za panem Popelkou? A já jsem, pak jsem ho chtěl vidět, že já jsem měl na jazyku, že jo, ale já nevím, co mi to řeklo, a řekl jsem ne. Tenkrát to byl taky takový okamžik, který byl strašně rozhodující, protože kdyby mi řekl jo, tak v tu ránu mě zašili a tenkrát, jak byli šíleně naštvaný, že ulítly tři mašiny, tak bych dostal 15 let nejmí. Když se na území americké zóny Německa snesly z nebe tři Dakoty, ocitlo se za hranicemi Československa 85 jeho občanů. 58 se vrátilo za 4 dny do Prahy.
mnozí s úlevou, mnozí se smíšenými pocity a slítostí. Zde můžete číst jména cestujících, kteří požádali o azyl úřady Spojených států. Jejich 27 a patří zejména těm, jimž život v tehdejším Československu mnoho dobrého nenabízel. Protože bravura celé akce vzbudila v zahraničí obdiv, není divu, že se tehdejší domácí propaganda rozhoupala k velikému výkonu. O celé události byl natočen celovečerní film, jehož záběry jsou ostatně v našem snímku použity. Následující vzpomínka pilota Kozáka může někoho pobavit, avšak mnohým z nás běhá mráz po zádech. A jednou si s ním prostě komunistů vzpomněl, že prostě oni půjdou po dokladech. Tak oni jedli doklady. Přesliby, výhrušky a teror amerických vyšetřujících úředníků odmítli všichni násilně zavlečení zůstat v kapitalistickém ráji. Návrat cestujících domů nebyl propagandou promarněn, ale neváhala ani státní bezpečnost. To rozhodně ne. Ale dokonce čtyřikrát odděleně všech. Za ty tři dny nás zavolali znovu na STB a tam se mnou dělali protokol. A nejenom ten protokol, říkali mě, podívejte se, vy jste zradili pro kriminál, ale můžete udělat jednu věc, že uděláte turné po místech, které my vám učíme, a tam řeknete tu situaci, jaká byla. To jsem říkal, proč ne? Jenomže ona seděla u toho stolu, tak takhle vzala papír a říká, to přečtěte. No a tak, když jsem to přečtl, a už to jsem jenom nakonec, až to bylo asi, já nevím, 6 nebo 8 listů, tak jsem říkal, tak toto nemůžu absolutně říct nebo přečíst, až to není pravda. No a tím jsem si podepsal nad sebou prostě ortel, který mě potom čekal. Záleží na takovémto okamžiku a všechno se může velice, velice změnit. Například, kdybych býval s Popelkou, tak jsem třeba dneska vlastně takovýhle aeroplán, žil jsem úplně někde jinde a všechno bylo úplně, úplně jinačí. Tak to byl také jeden osudový okamžik. Ale pro koho?